Milé vážení dámy a pánové, je mi velkou ctí moci říct pár slov u té příležitosti. Sice jsem patřím relativně mladší generaci, nicméně Václav Talich hrál a nadále hrává důležitou roli i v mé životě. Já jsem měl první kontakt s dílem Václava Talicha, když jsem studoval každý pátek odpoledne jako student dirigování, ale mimo své akademie, a on ty věci nepovažoval za výuky, nýbrž za společenské návštěvy, u pana profesora Viléma Tauského, jenž studoval dirigování s Talichem a skladbu se Suchem. A pamatuji během jedné z našich prvních sezení, opět on je považoval za návštěv a odmítl jakoukoliv honorář. Když jsme mluvili o Suchovi a konkrétně o jeho symfonii Asrael, on mi řekl, slova jsou zbytečná, a mi přinesl jeden starý magnetofon a tam pustil v tom starém kazetáku nahrávku Asraele s Českou filharmonií pod vedením Václava Talicha. Pamatuji, jak jsme byli hypnotizovaní naprosto. Já nejsem si jist, ale domnívám se, že oba jsme měli i jen tak trochu slzy v očích, když jsme slyšeli toto překrásné provedení, tuto hlubokou interpretaci, plnou duchovním nabojem. Talich samozřejmě znal Sucha i osobně, ale to pochopení té skladby bylo velice matatelné do tom výsledku do té nahrávce a on dokázal přesvědčit, aby Česká filharmonie hrála takovým způsobem, jak být velice si vážím vysokou úroveň tohoto orchestru v současnosti. Je těžko představit, že kdokoliv jiný by nyní dokázal tento orchestr takto motivovat. Člověk má dojem, že ti muzikanti byli hluboce přesvědčeni, oni měli tu stejnou vizi, oni dýchali spolu, oni cítili tu hudbu stejně jako ten dirigent Václav Talich a to nebylo nijak znucený. Nikdo jim nenutil, aby snedovali a nyní hrali tento tón či tento akord. Oni cítili to stejně. A to byl můj první zážitek s Václavem Talichem. Další velice dojemný zážitek byl, když můj profesor ve České republice, když bohužel drahý zesnulý, pan dirigent Josef Kuchinka, mi přivedl svou partituru Dalibora od Smetany a řekl, dávej pozor, to ti půjčím, můžeš kopírovat, co chceš, zde jsou znaky, co jsem dělal v zkouškách v Národním divadle a zde uvidíš, co řekl Václav Talich, jaké nádherné myšlenky on měl. Tuto partituru ještě mám velice velkoryse. Vdova pana Kuchinky rozhodla mi ji věnovat a je jedna z mých nejcennějších majetků. A ovšem, to jenom zdůraznuje, jaká je velká tragédie, že nemáme žádné nahrávky kompletních oper od Dvořáka, od Janáčka, od Smetany, od Martinu, od Václava Talicha. Ty nahrávky, které máme, jsou prvotřídní a je těžko představit, že by mohly být překonány. Jeho nahrávka Stabat Mater, například Antonína Dvořáka, jsou jiné nahrávky, které jsou velice výborné, třeba se Smetáčkem, ale ten duchovní náboj je cítit u Talicha mnohem víc než u dalších. Já považuji Talicha za dirigenta světové úrovně. Tyto kvality, o nich mluvím, jsem pocitoval velice zřídka, především u dirigenta Carlo Maria Giulinimo, anebo u Otta Klemperera, jenže tito dva měli štěstí, že cestovali po celém světě, udělali nahrávky ve všude možné. Talich měl tu smůlu, že nejenom, že právě v době, když on byl v vrcholu svých sil, on nemohl cestovat, on dokonce ani nesměl dirigovat. Byly tak všelijaký tragický případy zla, nepratelství na jeho úkor,
Němci, komunisti, všechno možného. Nicméně on nestratil svou víru, on nestratil úctu svých muzikantů a ty nahrávky, které máme u konce jeho kariéry, jsou velice cenné. Jenom bych upozornil, například máme nahrávku Dvořákového violončelového koncertu, kde on zkouší Českou filharmonii a zpívá se tím orchestrem. Existuje však mnohem dřív jeden fragment z roku 1940, kdy on dirigoval ten violončelový koncert a tam můžeme vidět, když on byl mladý, jakou krásnou, elegantní a plynulou manuální techniku on měl. Většina lidí ho znají z nahrávky, které on dělal po české televizi v roce 1955, když on již byl nemocný a dokonce ve té nahrávce oni využívali jeho starší nahrávku a Česká filharmonie udělala ty pohyby. Já chci na závěr jakoby poučení a neustálou inspiraci pro nás citovat z jednoho dopisu. Dlužím panu profesorovi Milanovi Kunovi, který před pár let on sám udělal ten projev. Je mi o to větší ctí, že teď se snažím jakoby nasledovat. On má, jak víte, velice skvělou, definitivní a rozsáhlou biografii, životopis Talicha. Talich, když napsal v roce 1953 jednomu svému studentovi, to bylo v době, když on znovu studoval partituru Dvořákové novosvětské symfonie, kterou on již měl natočenou jednou a on se chystal, že ji natočí po druhé pro firmu Suprafon, opět z České filharmonii. A on psal, čtu si teď znovu partituru novosvětské, noty od noty, takt po taktu. Takovým studiem ovšem problémy neodstraňujeme, nýbrž na zdanlivě stemněle, uklidněné obloze, co chvíli vyskočí dosud neviděná hvězda, tu jedna v zapěti druhá, až konečně spatříš záplavu světla, nevídanou a netušenou v místech, kde nezvídavé oko vidělo jen tmu. A on končil ten dopis slovy, hledám, bez konce hledám. Děkuji vám za pozornost. Thank you.